Čus tady lidi, zdraví vás Lopin 97 u hry Shakes and Fidget. Taky budu natáčet. Tuhle hru mi poradil kámoš. Furt kecal, tak jsem si řekl, že to zkusím, no začalo mě to bavit, tak jsem si řekl, že to taky na to, že z toho dám také video. No začalo mě to bavit, no. Nevím, co bych řekl, hlídku bych. To bych se nemohl do hospody. Co je tady? Ještě jeden zlaťák, jdu do hospody. Rychle. Jo, skvěle. Nic. Ještě. 12 minut. Naštvej. Nakaďte si, ano, takhle. Takhle bych to řekl. Tohle už je špičaté zuby. Zbrojná, čarovchod. Co je tady? Zajímavý. Ne. Ne. Udělal jsem takovou zhulenou postavu. To asi si můžete povšimnout. Pokud se vám líbí, tak dejte like. Jinak jsem kouzelník, můžete vidět uhulky. No, jak nevím, co bych uvařil, nějaký jiného řekl. Pardon. Jo. Hubičkář, hlídka, hospoda, stáj, síň slávy, pošta, zbrojírna, čaroobchod a arena. A teďka mi tu někdo vletí. Doufám, že ne. Mám 2 houbičky, já nevím, to s něma. Buď to tady dám nové zboží, nebo... co by s nimi jeho dělal? 11:30. To nebudu kupovat, šunt. Mám lepší. Pořádně přeuzla Gambler. Poškození 39, minus 92. Obratno 32, inteligence 20, 3 zlaťák, 53. Stříbrňáků. Kolik? 5, to nevydržím. Není to kecat. To risknu. To podle... Tady, tak to ne. První 19, první 12. Sila, první 13, sila 20, inteligence. Vlastní... Ne. První inteligence. Jsem to zase pokadil. Ještě mi tady celý řadek počíslovaný. Všude houbičky. To je úplně... Jo, tak přestane. To ne. Ne, čarovod. Nuda. Tady to radši nebudu riskovat. 4, 3,
Cože? To nevydržím. Já jsem vůl. Já jsem taky pakoně. Šchvarovo. První 27, obratnost 14. Zajímavé. Inteligence je naštěstí. Inteligence, no tak to ne, to je lepší tady tohle. Inteligence 8, první 12 inteligence. Obratnost 10, první 12. No tak to taky ne. První 13, síla 20. Ať mi to nikdo nevladí, prosím, prosím, prosím. To nechci natáčet znovu. Ještě to říct. Až dodělám hospodu. A to. Tak se s váma rozloučím. Budeme tupě zírat. No. Velmi slušného chlapíka Lopina. Jinak jsem v cechu Pojckové. To vymyslel Štýr 2. Jo. Co vrtal v nose? Fuj. No lepší. Konou všude inteligenci. Tohle je jeden velmi inteligentní žák z naší třídy. A to bych dal hned. To je vůl. Krydigenej. Hej, ale... O, dobře. Také auto. Dobře, ty. Vůbec tak ho někoho čornul. No ale jinak dobré to auto. On. To je pakoň. On si furt vymýšlí, víte, on si namaloval na papírek toho svého blbečka, toto a tady. Síla. 2000 něco, obratnost. 3, pak vám to řeknu. To dám. Doufám. Jo, to dám. To je tohle. Ano. To binda se musím podívat. To. Bože. Jo, prostě tady úplně si dává strašné číslo. 2000. Tady inteligence 4 nebo 5 něco. Neúplný vůl. Ten. Pojcek. Jsem já taky zhulenec.
Co? A jo, on je v našem tom cechu. Jsem zapomněl. Kdo? Kdo to je? To neznám. Skiller, haha. Skrillex. Jo, jdu si koupit možná. Já nevím. A to nebudu riskovat, to je jedno houbičku, ale... Mám. Pro vás to asi udělám. Jsou tam nějaké šunty. Ne. Takže první 19 obratnost 6. 3 houbičky, sakra. Okay. Inteligence 4, inteligence 4. Já jsem úplný vůl tohle. To je tohleto. No nic. Já se s váma pro dnešek rozloučím. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, dejte like, pokud ne, dislike. Pokud jste ještě neodebrali můj kanál, tak prosím odeberte, budu rád. No a já se těším u dalšího videa. Zatím čus.